To je ona. Ta žena. Malinka! Malinko! Užívej brzdy, jedeme rally, ne pro housky, už si zase pil, říkám doleva. Moje levá nebo tvoje levá? Jsi snad nadhor? Kdyby byl to zpět, tak můžeme mít květinářství. Viděla jste to? Tvoje bože, co jsi udělala? Prosím, uhněte, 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 prosím. No. Fajn, kde je Kulička, kde je Kulička? Co pak ta ručička, madam, prosím, kde je, kdo? Promiňte, jednu ženu teď srazilo auto. Ano, je tamhle. Madam je ráda. Tak sledujte, kde je Kulička, kde? Je tady někde doktor! Pomoc, rychle! Pomozte mi! Doktor? Neviděl někdo doktora? Totiž, neviděl jste někdo doktora náhodou? Vy jste lékař! Prosím vás, já a doktor! Prosím vás, rychle! Udělejte něco, prosím vás, rychle! Nebojte se, vím, co mám dělat. Říkají, že jsem doktor. Má tu někdo defibrilátor? S dovolením. Dovolíte. Myslím, že zemřelo. Uj.